rodičovským návykům. Tady jsme dohromady nářadí, nejdříve hadice, trojnice, samozřejmě všechny spojendané. Dospělí hasiči nám vyrobili rozdělovač. Nejdříve jsme se šli seznámit s nářadím a na co se používá a jak se s ním zachází. No a potřebovali jsme autíčko. To nám vyrobili dospělí hasiči. Nejdříve jsme trénovali štafetu a potom požární kol. Největší radostí bylo, když